Tak já jenom počkám, až se teda nám napíše, že skutečně nahráváme, tak teď už by všechno mělo být v pořádku a nahráváme teda seminář konfirmační faktorové analýzy. Tak, stručně co nás čeká, nemine. Na začátku se seznámíme a pro většinu z vás to bude opakování, pro někoho dokonce opakování po měsíci, protože v zásadě podobný úvod jsme dělali i v rámci semináře na exponenční faktorovou analýzu. Seznámíme se se základní logikou faktorové analýzy. A taky se upozorníme na to, že opravdu a z dobrých důvodů existují dva režimy té faktorové analýzy. Jednak ten exponenční režim, což je teda ten režim, který se dá mimo jiné počítat třeba i v tom oblíbeném SPSS, to znamená, když v SPSS najdu faktorovou analýzu, tak budu počítat exponenčně. A jednak režim té konfirmační faktorové analýzy, což je teda náplní toho našeho dnešního setkání. A tam teda upozorňuji na to, že například v tom oblíbeném SPSS už tuto techniku nespočítáme. Pokud bychom ji chtěli počítat, tak bychom museli například zakoupit přidružený software, kterému se říká IBM SPSS AMOS, anebo případně počítat v jiném softwaru. My toho využijeme a tím programem, se kterým budeme pracovat, bude JASP. Protože si nejsem jist, ale mám pocit, že to tak skoro bude, jestli jste všichni znalci JASPu, ale u valné většiny to tak je a ti, kdož nejsou, tak, jak jsem pochopil, dostudovávali. Ale na začátek udělám nějaké stručné představení toho programu, i něco málo řeknu o té filozofii toho programu, abyste teda tušili, s jakým prostředkem budeme operovat. Jinak zase v tuhle chvíli pevně doufám, že tak, jak jsem posílal odkaz, tak jste si stáhli teda JASP do svých počítačů a máte možnost s ním pracovat. Podotýkám, že samozřejmě ten seminář je v úzovkách poloviční. Pokud byste jenom poslouchali a dívali se na to, co bych prováděl já, kdybyste sami neanalyzovali. No a následně už teda půjdeme v uvozovkách do něčeho, čemu bych pracovně říkal střeva té konfirmační faktorové analýzy a budeme si muset připomenout, anebo možná pro někoho to bude i relativně novum, koncepty, kterým říkáme korelace a kovariance, protože je to tak, že v té třídě modelů, kde se budeme nacházet, to jest v rámci konfirmační faktorové analýzy jsme vlastně v rámci nějaké širší třídy modelů, kterým říkáme strukturní modely. A ty korelace, respektive kovariance, jsou vlastně základem pro všechny ty výpočty. A pokud aspoň základně nepochopíme, oč běží a co to ty korelace a kovariance jsou a jak se počítají, tak vlastně asi dobře nepochopíme ani tu následnou techniku, to je konfirmační faktorovou analýzu, anebo obecněji strukturní modelování. S tím souvisí také další kratičká diskuze, kterou povedeme, a to bude diskuze o tom, jakou podobu mohou mít vstupní data. Já už jenom předznamenám, že pro ty modely, se kterými si dneska budeme hrát, tak platí, že nezbytně nutně nepotřebují ta originální data, to znamená typicky ta data, kde ty jednotlivé řádky jsou ty původní případy, to znamená, můžou to být jednotlivci, můžou to být nějaké domácnosti, můžou to být podniky, ale právě ty korelace nebo kovariance, které jsou té předchozí odrážce, mohou sloužit jako vstupní data pro tyto techniky. No a potom už teda začneme počítat nějaké výsledky a v duchu té klasické logiky, která teda se v pedagogice osvědčuje, tak začneme s tím jednodušším a půjdeme ke složitějšímu, to znamená nejdřív budeme pracovat s nějakým modelem, který bude mít jenom jeden faktor a naučíme se na něm všechny ty niance, které pro to vyhodnocování toho modelu můžeme využít, to znamená naučíme se veškerá zadání a i číst veškeré výstupy, které nám jas poskytne. No a potom přejdeme k nějakému trošku složitějšímu a trošku ještě realističtějšímu modelu se dvěmi faktory a přejdeme i ke strategii, že budeme srovnávat mezi sebou dva modely, tak jak se to ostatně běžně dost často v té oblasti strukturního modelování, respektive konkrétně konfirmační faktorové analýzy provádí. No a byť budeme v konfirmačním režimu, tak poměrně často se stává, že ten náš model není úplně dokonalý a má v úzovkách nějaké mouchy. Někdy drobnější, někdy větší a my si ukážeme, jak provádět a jak případně statisticky vyhodnocovat nějaké možné menší úpravy toho modelu. Hovoříme zpravidla o modifikacích, ukážeme si jednak strategii, řekl bych takovou automatizovanou, tu označujeme jako modifikační indexy a jednak si něco povíme o provazování chybových složek.
No, abyste měli trošku vhled do toho, kam se konfirmační faktorová analýza posunuje zhruba v posledních 15 letech, tak si řekneme na konci ještě něco víc o tom, že existují nejrůznější algoritmy pro odhady parametrů a že pro různé typy dat, rozumějte, pro různé typy měřících stupnic, to znamená, když mám nějakou dichotomii, když mám nějakou kratší ordinální proměnou, delší ordinální proměnou až kardinální proměnou, jsou teda různé výpočetní postupy a my zkusíme nějakou takovou drobnou systematizaci a říci, co pro která data je vhodné používat. No a v závěru si pak ještě také řekneme něco o nějakých novějších postupech v rámci konfirmační faktorové analýzy. Konkrétně se teda zmíníme o konfirmační faktorové analýze druhého a vyššího řádu, o problému srovnatelnosti, chcete-li ekvivalence měření, neboli takzvaného measurement invariance, proto na tom slajdu je ta zkratka MI, a jako v uvozovkách lehká pozvánka, zazní i základní informace o Bayesovských odhadech, lehká pozvánka na tu druhou zimní školu, která se odehraje teda v druhém únorovém týdnu, která bude plně věnována právě Bayesovské analýze dat, mimo jiné i Bayesovské analýze dat v rámci konfirmační faktorové analýzy. No a abyste netrpěli představou, že JASP je jediný a nejlepší software pro konfirmační faktorovou analýzu, tak provedeme krátké představení ještě dalších softwarových produktů a udělám nějakou takovou stručnou probírku toho, co tak asi můžete používat. Bude-li čas, ale vím, že vždycky čas je drahý na těch seminářích, ale zbyde-li čas, tak si případně jenom jako krátkou ukázku ukážeme některé ty další softwarové platformy, abyste viděli, jak vypadají v uvozovkách konkurence pro ten software, který budeme používat my tady, to znamená pro JASP. Tak, začínáme otázkou a vlastně začít otázkou je asi dobře. A ta naše otázka, kterou se budeme teď snažit rozřešit, je, proč bychom měli používat faktorovou analýzu. No a aby to opravdu mělo ten seminární charakter, aby to nebyla v uvozovkách prostá nalévárna dneska, tak kromě toho, že jsem pro vás teda připravil nějaké příklady, které budete samostatně počítat, tak by bylo fajn, kdyby jsme teda reagovali. Takže v tuhle chvíli by bylo fajn, kdyby někdo mi řekl, nebo případně i vás víc sdělilo, proč si myslíte, že může být dobré používat faktorovou analýzu. Teď zatím nerozlišujeme, jestli bude to explorační nebo konfirmačního typu, k tomu rozlišení se ještě dostaneme. Ale proč používat faktorovou analýzu, jaké motivace nás k tomu vedou, to je asi něco, co bych od vás rád teď slyšel, než to nějakým způsobem zkusíme systematizovat. Má na to někdo nějaký silný názor? Tak já nevím. Nemám šlapák, jo? Super. Mám mluvit? Já se... Jo, mluvte, no. Vlastně, když, dejme tomu, mám nějaké měřitelné, dejme tomu, manifestované proměnné, tak může se stát, že něco je za těma proměnýma, co vlastně mi vlastně určuje, že ty proměnný jsou potom skorelovaný, tak vlastně něco, co nemůžu měřit napřímo, ale vlastně co je tam schovaný. Takže proto můžu používat právě tu faktorovou analýzu, abych ten faktor jako identifikoval. OK, takže jeden v uvozovkách z hlavních důvodů, proč používám faktorovou analýzu, by mohlo být, teda mám několik proměnných, ty proměnné spolu nějak souvisí a já mám nějaké podezření, že ta souvislost není úplně nahodilá, ale že to je způsobený tím, že vlastně tyhle ty proměnné jsou projevem nějakého společného působení někde v pozadí a tomu teda říkáme faktor. Jo, to je určitě jedno z možných vysvětlení. Poskytne nám někdo ještě nějaké další vysvětlení a případně je třeba konkrétní příklad, na co, že by tu faktorovou analýzu šlo použít, aby jsme měli hned nějaký konkrétnější motivace? Nebo na co jste už využili? Vím, že kolega z ESF tuším vyprávěl, že teda teď už mají nějaký článek, tak jestli by nám třeba neřekl, co počítali, aby byl trošku adresnější.
Co my děláme, je, že aplikujeme psychologické věci do financí a typicky psychologové využívali faktorové analýzy, aby odhalili nějaké osobnostní charakteristiky, které se skrývají za nějakými manifestními proměnami. Čili se zeptáme se spousty lidí několika otázkami na něco, o čem si myslíme, že na základě nějakého předchozího prověření validity se táže na depresi, a pak ten společný faktor, který vysvětluje odpovědi na tady ty otázky, které se mají zaměřovat na depresi, tak je deprese. No a někdy vyjde, že to není. A jaký nástroj jste použili třeba pro tu depresi, jenom spíš pro informace? No to není, to nebyl přímo náš příklad. Tam se používá ten Beckův depresivní inventář. A my tady toto aplikujeme ve financích, řeknu náš příklad. Můžeme z teorie portfolia nebo z toho, jakým způsobem lidi drží svá aktiva na investičních účtech, nějakým způsobem odhadovat nějaká zkreslení, která se při tom investování dějí. Například, že lidé více investují do aktiv, která jsou jim bližší, a buď to můžeme počítat přímo z těch jejich investičních portfolií, a nebo můžeme vytvořit metodu diagnostickou, která nám tady tato zkreslení odhalí bez toho, abychom jim museli hledět do těch investičních účtů. Takže vytvoříme metodu na základě nějaké triangulace dat, která bude zjišťovat tady ta investiční zkreslení, a následně už se budeme jenom při těch počátečních rozhodnutích v rámci těch investičních rozhodnutí, čili když přijdete do banky a budete se ptát na investiční účet, tak už vám dáme jenom tady ten dotazník, o kterém víme, že zjišťuje to, co zjišťovat má. Dobře, tak jo, moc děkuju. Tak teď položím další ještě pár adresných otázek, aby jsme to trošku obohatili, tu diskuzi. Tak máme tady mezi sebou teda několik zástupců z pedagogické obce. Máte nějaký příklad, co v té pedagogice třeba budeme teda měřit skrz tu faktorovou analýzu, co teda skrz těch několik indikátorů budeme postihovat, aby jsme měli nějaký konkrétní příklad? Máte nějaký konkrétní příklad? Já se asi obracím primárně na kolegy z UPV, kteří jsou tady zastoupeni hojně. Tak já možná se toho zhostím, teda doufám, děkuju, že se mi to podaří dobře popsat na našem výzkumu. My jsme konfirmační faktorovou analýzou ověřovali dotazník na měření pracovní schopnosti, takzvaný Work Ability Index, který je používán po celém světě, asi ve 30 různých jakoby mutacích. A vzhledem k tomu, že v České republice se zatím pracovalo jenom s jednofaktorovou strukturou, ale zahraniční studie ukazují až dvou až třífaktorovou jakoby strukturu toho dotazníku, takže jsme podnikli právě tu konfirmační faktorovou analýzu, kde se nám ukázala ta dvoufaktorová struktura, protože tam se měří objektivní faktory zdraví a subjektivně vnímané zdraví, tak jak se to promítá do toho výsledného indexu pracovní schopnosti, takže to nám teďka jakoby ukazuje, protože to není standardizované v českém prostředí, když se používá, tak teď pracujeme s tím, jak na to nahlížet tady v tomto příkladě. Ale možná super. Kolegové budou mít ještě další jakoby příklad. Tak jestli ještě máme další nějaký pedagogický konstrukt, tak za něj budeme vděční, ať máme trošku jako bohatší tu diskuzi a představu, že to opravdu jako je běžně používaná věc. Máte ještě něco dalšího, kolegové z UPV? Tak pokud nemáte, tak já když tak zkusím teď popíchnout politology, jejichž teda olomoucká ekipa je dokonce ještě silnější než UPV, jak jsem ve finále seznal, tak co politologové, k čemu budou používat faktorovou analýzu, jaké konstrukty budou takhle měřit? Já jenom rychle vykopnu, já jsem měřil sociální kapitál na disertaci, konfirmační faktorovou analýzou, protože... Ale to je sociologický koncept. Ale OK. Ale Robert Putnam byl částečně i politolog, ale mezinárodní vztahy, takže my jsme si to tak asi přisvojili. Každopádně ten sociální kapitál má několik dimenzí. Může tam být nějaká obecná sociální důvěra, institucionální důvěra, participace v politiku. A já jsem se díval, jestli ty koncepty spolu nějakým způsobem jsou provázané a měří tu jednu latentní dimenzi, ten sociální kapitál. Nakonec se ukázalo, že úplně ty dimenze neměří vždycky sociální kapitál na těch datech velkých sociologických šetření jako ISSP nebo European Social Survey a tak dále. Takže jestli ještě nějaký kolega od nás tady něco má, tak určitě nějaký typičtější ještě politologické, štěpící linie.
Tak co, máte něco, politologové? Řekněte nám ještě, cože to měříte. To se nestejčte. No teda, tak pokud politologové teda budou k nám takhle skoupit, tak já připomenu, že ty různý štěpící linie, ať už je to nějaká ta levá, pravá, liberálně konzervativní a tak dál, jsou ty běžný konstrukty, který bývá taky teda zvykem dávat dohromady skrz ty různé faktorové analýzy. No a pak tady máme neúplně málo zastoupenou ještě sociologii, tak je někdo ze sociologů, kdo by řekl, co podivuhodného v sociologii měříváme skrz faktorové analýzy, nějaký příklad, co kolegové sociologického ústavu potkali se s nějakým takovým měřením ve faktorové analýze? Tak jestli můžu já, určitě, ale děkuju. Kolega z Olomouce už mě v podstatě tu myšlenku jako ten sociální kapitál, ale dá se jakoby subjektivní blahobyt, anebo prostě subjektivní zdravotní stav, anebo kvalita života, to jsou jasně, taky multidimenzionální. Jasně, mě třeba napadá, že jo, jedna z nejslavnějších koncepcí té teoretické sociologie od těch otců zakladatelů sociologie je Durkheimova myšlenka o té anomii a i ta anomičnost, že jo, má nějakou svoji stupnici díky Leo Srolemu a mohli bychom asi pokračovat. Jo? Tak, sociální nerovnost a tak dále. Jasně, moc děkuju za tyhle příklady. Já zase teda odpojím kameru a zapnu sdílení a půjdeme teda zase zpátky do té prezentace. Tak, řekl bych, že hlavní dvě motivace, proč můžeme používat faktorovou analýzu, jsou ty, které tady máme jako ty první dvě odrážky na tom šestém slajdu. A jednak některé věci prostě napřímo změřit nejdou, nebo aspoň zatím. Já nevylučuju, že samozřejmě se i ty sociální a behaviorální vědy zlepší. Ale když se třeba podíváme na ten klasický koncept, ten připomínám, dal teda vzniknout faktorové analýze, aspoň teda tomu exploračnímu režimu, a to bylo měření inteligence, tak prostě nemáme žádný speciální metr, který bychom ke člověku přiložili a řekli, jak moc je inteligentní nebo není. Proto psychologové už víc než 100 let dělají nejrůznější testy, kdy prostě ti otestovaní, oni jim říkají probandi v té terminologii, vyplňují ty testové položky a na základě toho, jak dopadnou v těch testových položkách, tak je dovozeno teda to něco, co je v pozadí, to znamená nějaký ten faktor, který teda byl nejdřív označen jako nějaká ta všeobecná inteligence. Tu faktorovou analýzu, potažmo podobný koncepty, ale používáme i tehdy, když sice napřímo změřit něco lze, ale není to přímé měření úplně vhodné. Těch důvodů, proč to není vhodné, může být víc, ať už proto, že tušíme, že když položíme nějakou tu jednu otázku přímou, tak si pod tím různí lidé představí různé věci, to je jeden z důvodů, řekl bych takový tradičnější, tak tím důvodem také může být to, že když se ptáte napřímo a ve společnosti, řekl bych, panuje nějaké přesvědčení, jaké jsou správné odpovědi, tak ty odpovědi potom budou zkreslené. Takže když já se potom nepřímo ptám skrz těch několik indikátorů, tak vlastně tohle zkreslení odstraňuji. Aby jsme si uvedli jeden příklad za všechny, omlouvám se teda, že teď v fuzovkách polezu do zelí politologům, ale příklad té nevhodnosti toho přímého měření je právě ta stupnice levopravá. Když vy se zeptáte prostě na levopravé naladění, tak předpokládám, že kdybych já teď tu otázku položil směrem k vám, tak vám by každému v hlavě naskočilo trošku něco jiného, co si pod těmi pojmy levice a pravice představujete. Já teď teda využiju toho, že jsme tuhle hru hráli teď v posledních dnech na Výzkumném ústavu práce sociálních věcí a tam kolegové říkali, no mě třeba vytane na mysli nějaká politická strana a podle toho bych se zařazoval. Někdo říkal, mě dokonce nevytane na mysli strana, ale vytane mi konkrétní politik a podle toho, jestli ho mám rád nebo nemám ho rád, tak bych se zařazoval na levou pravou. Někomu vytanou nějaký myšlenky typu, jo, levičáci, ty budou znárodňovat, jo, pravičáci, ty budou chtít snížit daně pro bohatý a tak dál, ale představa každého z vás by byla nejspíš jiná.
A proto my teda zvolíme to nepřímé měření, kdy v tom nepřímém měření v uvozovkách vlastně tu představu o tom, co to je třeba ta levicovo-pravicová orientace, standardizujeme v uvozovkách. To znamená, každému tomu respondentovi vlastně předložíme poměrně konkrétní výroky, ke kterým se budeme muset vyjádřit a my vlastně pro všechny ty lidi tu levopravou orientaci budeme měřit srovnatelně. Srovnatelnost, podotýkám, je zejména v té současné oblasti toho sociálně vědního výzkumu, a to nejen na mezinárodní úrovni, ale i na národní úrovni, dneska dost skloňovaným pojmem a proto ta srovnatelnost se právě dosahuje i mimo jiné právě tím měřením, které teda bude pro všechny ty lidi v zásadě stejné a díky tomu ty výsledky budou porovnatelné. Takže to jsou asi dvě základní motivace pro tu faktorovou analýzu, když se na to podíváme z toho pohledu dotazníku testu metodologicky. No a poslední motivaci, když se na to podíváme datově analyticky, tak tu zmiňoval vlastně na začátku už kolega Šlapák, kdy říkal, já vlastně na začátku mám v tom dotazníku několik vzájemně propojených proměnných. No a proč bych se trápil s tím, že mám třeba 10 proměnných, když vím, že těch 10 proměnných je tak provázaný, že nejspíš za nimi leží jeden fenomén, tak já těch 10 proměnných nahradím jednou jedinou, která je vlastně vyjádří a já provedu vlastně něco, čemu bych datově analyticky říkal redukce dat. Místo 10 proměnných budu pracovat s jednou a tím pádem samozřejmě objem analýz výrazně poklesne. Neodpustím si stručný historický exkurs z oblasti faktorové analýzy, konkrétně teda zejména té explorační verze. Doplním ho pak teda lehce ještě tou konfirmační verzí. A explorační faktorová analýza vznikla někdy zhruba před 100 lety. Tím hlavním myslitelem, který teda přinesl světu vlastně ty první myšlenky, byl Charles Spearman, pro vás asi známý jako autor jednoho z těch koeficientů pro ordinální data, pro měření jejich souvislostí. No a Spearman právě skrz nějaké ty korelační koeficienty zjišťoval, že výsledky dětí, které měly otestované napříč různými oblastmi, tuším, že jednak měli několik jazyků otestovaných, jednak měli otestované nějaké matematické dovednosti a jednak tuším, ještě tam byl nějaký další test. Takže ty výsledky těch testů těch dětí jsou prokorelovány. Znamená, jsou ty děti lepší v jednom jazyce, třeba mateřském, jsou lepší v některých těch cizích jazycích, jsou lepší třeba i v matematice. No a Spearman vyslovil myšlenku, že to je nejspíš způsobeno tím, že někde za těmi testy je nějaká společná příčina, která způsobuje ty projevy, které jsou v těch testech viditelné, a tou společnou příčinou, že je něco, čemu on řekl všeobecná inteligence a označil to tu proměnou jako malé G. Protýkám jenom, aby jsme se posunuli, tak když půjdeme někam do 20. 30. let minulého století, tak další psychometrici tuhle myšlenku rozvinuli, respektive upozornili na to, že ta inteligence asi nebude jenom jedna, ale že těch dimenzí, chcete-li rozměrů toho problému, bude víc a začali si hrát teda s nějakou myšlenkou více faktorových řešení, respektive v explorační faktorové analýze začali uvažovat o něčem, čemu říkáme rotace. No a když teď uděláme zase další skok, zhruba o dalších 40 až 50 let dopředu, tak někde na hraně mezi 60. a 70. lety se na severu Evropy, konkrétně ve Švédsku, objevili dva pánové, kteří se jmenují Jereskek a Serbem, a ti si začali klást otázku, jestli ty modely, které byly vyvíjeny jako modely explorační, by nebylo možné nějakým způsobem testovat, to znamená ověřovat, že třeba ta inteligence je dvoudimenzionální koncept nebo jednodimenzionální, a začali vyvíjet to, čemu dneska říkáme strukturní modelování. Podotýkám, že samozřejmě od té doby uběhlo opětovně hodně času, řádově 50 let, a za těch 50 let se teda vyvinuly ty postupy, se kterými se dneska budeme seznamovat. No a my než si uděláme první přestávku, tak já bych ještě stručně prošel model faktorové analýzy a zároveň zdůraznil, že teda musíme opravdu brát v potaz, že máme ty dva režimy a že ty dva režimy, to je ten explorační a ten konfirmační, se hodí pro trošku jiné situace. Protýkám, že to je jedna z věcí, která se dost často nerespektuje a bohužel i v některých diskuzích
když ji mám s kolegy, ať už z oblasti psychologie, sociologie nebo pedagogiky, tak dochází k relativně tvrdým přím o to, jak to vlastně je, ale myslím si, že ty rozpory jsou vlastně docela zbytečné, protože literatura a i praxe v zahraničí je v tomhle poměrně jednotná. Tak, troufnu si říct, že když se podíváme na statistické zpracování dat, tak existují tři základní režimy, tak jak to máme i v té první odrážce na tom našem slajdu. Jednak je to režim popisný, ten zpravidla uplatňujeme v té první fázi zpracování dat, aby jsme těm datům nějak porozuměli, díváme se na četnostní tabulky, díváme se na nějaké průměry a tak dál. Navíc dodávám, že pokud naše data jsou cenzová, to znamená, jsou pro celou populaci a nemáme žádnou tendenci ke zobecňování na nějakou širší populaci, tak vlastně popis je i finálním v úzovkách produktem té naší statistické analýzy. Většinou ale máme aspirace větší, to znamená, buď chceme nějaké teorie či hypotézy tvořit, a nebo chceme nějaké hypotézy či teorie potvrzovat. No a podle toho nastupujeme ty další dva potenciální režimy, které statistická analýza nabízí, a to je explorační nebo konfirmační. Explorace znamená, že prozkoumáváme nějaké ty vztahy, prozkoumáváme ty proměnné a vlastně začneme generovat nějaké ty hypotézy či teorie. Konfirmační pak znamená, že teda už nějaké teorie či hypotézy jsou k dispozici, ideálně si je necucáme z prstu, a já tyto teorie či hypotézy prověřuju na svých datech. Je poměrně jasné, že typicky nejdřív by měl někdo provést tu exploraci a teprve následně by měl někdo provést tu konfirmaci. Když se na to podíváme z pohledu faktorové analýzy, tak je také proto jasné, že vlastně první, když někdo vyvíjí nějaký ten nový nástroj a chce zjistit, že určitý počet položek měří nějaký určitý fenomén, tak první tou strategií statistickou bude použití explorační faktorové analýzy. Pokud už je ten nástroj hotov a já chci ověřit, že funguje v jiných kontextech, v jiných zemích, pro jiné skupiny, tak je na místě používat právě tu konfirmační faktorovou analýzu. Máte tady pak nějaké příklady těch, řekl bych, ryze exploračních a ryze konfirmačních procedur, ale pozor na to, nebývá to tak vždycky úplně jednoduché, ale uvědomte si, že teda faktorová analýza může být jak toho exploračního typu, tak toho konfirmačního typu. Když bych se teď podíval na soudobou praxi a pro jednoduchost se zaměřil na to, jak je to v Česku, tak si troufnu říct, že v Česku a analogicky to bude na Slovensku, bude platit zhruba následující rozlišení. Explorační faktorová analýza bude typickým nástrojem, který budou používat sociologové, pedagogové, možná i politologové, když teda vůbec šáhnou faktorové analýze. Naopak, ta konfirmační faktorová analýza bude typicky dominantní v těch psychologických textech. Ostatně, kdybyste nahlídli ty hlavní publikační platformy, jako je sociologický časopis, československou psychologii, případně některé ty pedagogické časopisy, tak si troufnu říct, že tuhle tezi byste určitě na těch článcích potvrdili. A je to trochu i proto, že prostě ti sociální věci, jako jsou sociologové, politologové či pedagogové, jsou vedeni a i v těch textech typu učebnic se učí pracovat s tou explorační faktorovou analýzou, psychologové naopak jsou vedeni k tomu, aby používali tu konfirmační faktorovou analýzu. V fúzovkách buď jak buď, bez ohledu na to, v jaké fázi se nachází. A to není úplně optimální, znovu zdůrazňuji. Role té explorace je někde spíš na začátku, k nagenerování té představy, role konfirmace je naopak někde ke konci, k potvrzení té představy. No a aby jsme teda to viděli na obrázku a posléze teda si ten obrázek přetavíme v uvozovkách i do něčeho, co bude rovnicové vyjádření, tak tady ten obrázek, a omlouvám se těm, kdož ho viděli už v rámci semináře Explorační faktorová analýza, poměrně jasně zdůrazňuje ty rozdíly mezi tím exploračním a konfirmačním režimem. Ta levá strana, když se na ní podíváme, říká, já na začátek, dejme tomu, zkusím mít čtyři nějaké položky, to jsou ty I1, I2, I3 a I4, zdůrazňuji, že to, že ty položky jsou ve čtverečcích, chcete-li obdélnících, oni mají ještě lehce zaoblené rohy, ale to je jenom nějaká niance v PowerPointu, tak to, že si to ve čtverečcích nebo v obdélnících, znamená, že to jsou proměnné, které já jsem naměřil a říkáme jim naměřené anebo manifestní proměnné.
No a dejme tomu, že já si zkusím explorovat ta moje data, zjistit, jestli za těmi čtyřmi položkami něco není, a dejme tomu, že tady jsem třeba zkusil řešení se dvěmi faktory. Takže tady mám jeden faktor a druhý faktor. To, že ten faktor 1 a faktor 2 jsou v těch kolečkách, prosím vás, lépe asi v kružnicích, případně místo kružnice občas používají lehce sešikmené tvary, to jest elipsy, tak ty kružnice, respektive ty elipsy, označují proměnné, které pozorované nejsou, jsou někde v pozadí, latentní, skryté, říkáme jim, právě proto i té faktorové analýze říkáme faktorová analýza, faktory. Takže naše představa je, že možná za těmito proměnými něco leží, a já se teď snažím prozkoumat představu, že tam jsou dva faktory. No a to prozkoumání by vedlo přesto, že bych spočítal ten model a zkusil vyhodnotit tady ty zelené šipičky a tady ty červené šipičky. Protože všichni z vás minimálně umíte pracovat s regresní a korelační analýzou, tak vlastně tyhle ty vazby, které jdou od toho faktoru směrem k tomu indikátoru, od té latentní proměnné směrem k té manifestní, chcete-li od té nepozorované směrem k té měřené proměnné, tak není nic jiného než vlastně nějaké regresní koeficienty, potažmo korelační koeficienty. Takže já bych zkoumal tyhle ty velikosti těch zelených a červených vazeb. A dejme tomu, že by to například vyšlo tak, že tady ty první dvě vazby od toho prvního faktoru směrem k té první a ke druhé položce by byly nějaká relativně velká čísla, a naopak ty další dvě zelené vazby k té třetí a čtvrté položce od toho prvního faktoru by byla malá čísla. Pak bych si řekl, že nejspíš ten první faktor vyjadřuje něco, co je společného pro tu první a druhou položku. Pokud by analogicky pro ty červené vazby platilo, že ty první dvě vazby, to znamená k první a ke druhé položce, by byly relativně slabé, a naopak ty další dvě k položce třetí a čtvrté by byly relativně silné, pak by to znamenalo, že nejspíš ta třetí a čtvrtá položka mají něco společného, a my bychom se pokusili o to pojmenování těch dvou faktorů a řekli jsme, že jsme vygenerovali, explorovali představu, že za těmi našimi čtyřmi položkami jsou dva faktory a jejich význam je takový a takový. Mimochodem, my nějakou podobnou představu budeme posléze generovat, my se i lehce nahlédeme teda pod pokličku spíš pro opakování té exploreční faktorové analýzy na těch našich datech, která budeme používat, a nejspíš, abych už teda dopředu prozradil trošku pointu toho našeho příběhu, ty dvě dimenze, se kterými budeme pracovat, tak bude nějaká ta levo-pravá orientace a liberálně konzervativní. V každém případě se ale uvědomte, že v rámci té explorační faktorové analýzy vlastně v úzovkách všechno souvisí se vším. Rozumějte, každý faktor je navázán na každou položku, a já z těch velikostí těch provazeb, říkám jim odborně faktorové zátěže, dovozuju, co jsou ty faktory zač. To je model explorační faktorové analýzy. Oproti tomu, tady na tom pravém obrázku, máte už nějakou poměrně zúženou představu, kdy už někdo mi řekl, první faktor je tvořen ze dvou položek, první a druhé. Druhý faktor je tvořen z položky třetí a čtvrté. A ještě navíc ten někdo nám vetknul do toho představu, to je ta žlutá šipka obousměrná tady navíc, že ty dva faktory mohou být provázané. Takovouhle představu mi někdo vetknul a já budu chtít tu představu potvrdit anebo vyvrátit na mých datech. Proto budu provádět konfirmaci, chcete-li konfirmační faktorovou analýzu. Ještě několik drobností si zaslouží tady vysvětlení k tomu modelu. Já už se teda teď budu věnovat tomu pravému obrázku a následně teda ještě na dalším slajdu, než si uděláme první přestávku, tak zkusíme ukázat náznak nějakých těch rovnic, které jsou v pozadí, ale nejdřív začnu tady s tím obrázkem ještě několik málo drobností. Kromě toho, co jsme už popisovali, to znamená, máme tady nějaké ty naměřené proměnné čtverečky či obdélníky, máme tady nějaké ty kružnice či elipsy, ty neměřené proměnné, ty faktory v pozadí, máme tady nějaké ty regresní vazby, které jdou od faktorů k těm indikátorům, a máme tady případně provázané faktory, tak si ještě všimněte, že vždycky u každé té proměnné, do které jde šipička, tak máme ještě navíc nějaká Ečka. Když se podíváme vlastně třeba na tady tu první část toho modelu, to znamená vazbu od toho prvního faktoru směrem k té první položce, tak tohle vlastně není nic jiného než nějaká regresní vazba. Ten faktor je vlastně nezávisle proměnou
A ten indikátor, chcete-li ta manifestní proměna, je vlastně závislé proměnou. A pokud si vzpomenete možná s růzou na výuku statistiky a na regresi, tak se znáte, že typicky v regresi se modeluje vztah nějaké té nezávislé proměny na závislou proměnou a říká se, že navíc je tam ještě něco navíc, co nedokážeme vysvětlit, a to je náhodná chyba, a to je právě tady to Ečko. Takže ke každé té proměně, kterou se snažím vlastně vysvětlit, tady se tím faktorem snažím vysvětlit každý ten indikátor, tak ještě přináleží nějaká míra nevysvětlení a ten tu míru vyjadřuje právě ta chybička, která je tady přidělaná. Formálně, když to budeme chtít vyjádřit rovnicově, a to je na tom dalším slajdu, můžeme teda říct, že ta proměna I1 je daná tím prvním faktorem, respektive tím jeho vlivem, typicky bývá zvykem tyhle ty koeficienty v rámci faktorové analýzy, ty vlastně regresní koeficienty označovat jako lambdy, takže tady bychom například napsali I1 rovná se lambda 1,1, jakože jde od prvního faktoru k první položce, krát první faktor, plus nějaké to Ečko, asi bychom je označovali odlišně, takže E1, E2, E3, takže plus E1, a to by byla první rovnice. Takže když se podíváme na tenhle obrázek a zkusíme pochopit, co je vlastně zatím matematicky, tak je zatím jedna, druhá, třetí, čtvrtá regresní rovnice. No a ty rovnice máte tady potom předepsány v rámci teda té sady. No a naším základním cílem, to, co se budeme snažit vyhodnocovat, bude samozřejmě napočítat velikosti těch provazeb, to znamená velikosti těchto regresních koeficientů, těch lamb, nebo ve faktorové analýze jim zpravidla říkáme faktorové zátěže. Kromě toho, když vzpomenete zase na základy regresní analýzy, tak v základech regresní analýzy, kromě vyhodnocení nějakých těch provazeb, to už jsou fotovká vlastně jednotlivosti regrese, se zaměřujete i na to, jak ten model funguje jako celek. Celek v regresi znamená, že se snažím zjistit, nakolik je vysvětlená ta závislá proměna. V našem případě ty závislé proměny jsou tady ta Ička, I1 až I4. No a míra vysvětlení té závislé proměny v regresi se zpravidla měří indikátorem, kterému říkáme R na druhou. A i tady ve faktorové analýze nějaké R na druhou budeme mít, říkáme jim zpravidla komunality v rámci terminologie faktorové analýzy, ale není to nic jiného než ten vysvětlený rozptyl. Cílem samozřejmě bude, aby v tom našem modelu každá ta jednotlivá položka byla slušně vysvětlená. Pokud se to nedaří, tak nejspíš ta položka v tom modelu není úplně ideální a možná bychom se jí mohli zbavit. Jenom podotýkám, že tady ta Ečka, respektive ty náhodné chyby, ty ukazují, co se nám vysvětlit nedaří a jejich rozptyl není nic jiného než 1 minus to R na druhou. Takže R na druhou je komunalita, míra vysvětlení, 1 minus R na druhou je míra nevysvětlení, rozptyl náhodné složky. Ve faktorové analýze bývá zvykem ho označovat jako jedinečnost. Tak to je jenom několik terminologických drobností. Já v tuhle chvíli zruším sdílení, blížíme se k první pauze, ale pokud někdo má ještě nějakou otázku, chtěl by ještě něco rozřešit k tomu úvodnímu bloku, tak teď je určitě ten správný čas. Tak má někdo nějaký dotaz, případnou připomínku, něco by rád doplnil a nebo případně upřesnil? Tak, pokud tomu tak není, tak já teď jenom zastavím nahrávání.